Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že mám konečně nový vaky na mém e-shopu. Najdete je dole v popisku videa, hned první odkaz nahoře. Zároveň i Maki má nový náramky, takže pokud chcete její náramky, můžete si je tam taky koupit. No a teď už si užij videjko. Čau, jsem Jošo Videjka a dneska tady Jošo Videjko z Minecraftu zase s Martinem. Ahoj. Dneska tady máme další kraftění zase něčeho úplně totálně šíleného. Dneska budeme kraftit furnensku, nebo to prostě pec, klasika. Tamhle před náma nějaká je v dálce a vypadá to, že dneska to je takovým hrozně laboratorním komplexu. Ne jako minule, když jsme všechno kraftili, jak tam teda byly takový, jako všechno takový, no, jako kejvky a takhle, co si budem. A no, budeme dneska asi dělat nějaký experimenty, už to uvidíme tady z týhletý Netherstary a tý elitry, jak to kolem toho lítá, je to fakt docela jako zajímavý. Okej, okay, počkej, pojď to zapnout, schválně. Okej. Tak tohle to vypadá hodně hustě. Tohle vypadá hodně dobře. Prej, že nedáme ti jenom jednu, dáme ti na začátek 8 jednodolarových furnencech, což jsou tady tyhle ty klasický, že jo? Pojď se tady kouknu, tady je česta. Česka? Koukni do ní. 10-dolarová furnenska, ukaž to tam. jo jasně, takže to je ironová furnenska jednoduše. Jo. Prostě ironová furnenska, no uvidíme, no. Hej, jdem se o toho vrnout, dáme to dneska na dva díly, jako vždycky lidi, takže pokud se vám bude videjko líbit, určitě hoďte like, když tady bude 1000 lajků, hodíme tam další díl, jako klasicky. A můžeš mi sakra říct, co je tady tohleto? To je jak nějaký provaz tady, nebo co to jako? Možná jako, že to je takhle natáhnutý a mě zajímá, co je tohleto prostě. To vypadá nějakou trubku? Jako nevím. Skleněnou. Ale vypadá to hustě. No, tušení. Počkej, tady máme vchod. Já mám taky už, nevím, mám stone pickaxe, počkej, a mě hruce triggeruje to, že mám zapnutý, co to je, tady to, GUI skill, takový to, ne, to bopping, že mám vypnutý, to, teď je to jo. Lepší, tak. Okej, okay, a možná tady do těch věcí budem dávat ty furnensky, nebo? Já jako, nemám nejmenší tušení. Jako, víš co, že přímo takhle jako na takovýhle tady místa, jako. Jasný. To by možná dávalo logiku. No uvidíme, hele, suitable, nebo smeltable items. What? Tohoto všechno tady můžeš jako péct a tady můžeš péct dokonce to, enter. Aj, to, no dobře. Kam teď? To vypadá spíš jako taková enter pizza. Pizza? No však se pojď na to kouknout, to vypadá jako enter pizza. No potom jako je to na 8 kousků. No, možná nějaký odštěpky, chápeme se. A počkej, co se mi teď zase něco otevřelo, boha. Co tam máš, ukaž to. Tady je počítač. Počkej, aha. Počítač mi asi crashnul Minecraft. Jako aha, okej, okay, takže Martinovi to crashlo, paráda. Jinak je to něco, koukám, že tady je napsáno, že missing anténa. My potřebujeme nějaký antény k tomu. Tady má, hej, ty tady máš dokonce tiskárnu. Jo, tam vypadá, že s tím počítačem můžeš interagovat, ale prostě... Dokonce ty si tady můžeš prostě za nějaký, jako prostě za emeraldy si můžeš koupit nějaký věci v tom počítači. A on ti to možná vytiskne, nebo já nevím. Wow. Koukám, že tady jsou potom nějaký lokace, které se ti asi odemknou. To potom asi uvidíš. A těch lokací je tady docela dost. Tady vidím, že jsou dvě, tam jsou další dvě, takže 4 lokace, na druhé straně máš další počítač. What? To je to fakt jako nějaká jako jenom laboratoř, ty kráso, ale vůbec reálně nevím, jako čím máme začít. Jako taky nemám tušení, ale zkusíme na to nějak přijít. Máme krumpáče a máme nůžky, které můžou ničit nějaký fuel planty. Fuel planty? To jsou nějaký ty, ne, nějaký rostliny, možná. Vypadá to tak. Počkej, já to tady furt jako obcházím, jako nevím, jako. Články, já nevím. Hele, Martin se nám vrátil, jestli mezi tím můžu sednout.
Přesně tak, sedíme. Teď máš třeba, že když na to klikneš, tak tam je napsáno, že missing anténa, jo, takže jako fakt jako nechápu, co to... No právě, že mě to crashlo. Jo, jasně, kvůli tomu. Počkej, co je tohleto? Můžeš... Oh, tady jde projít. Aha, já jsem tam tudy nešel. Jo, počkej, nebudou tady to... Jo, tady to jsou ty fuel planty, tady to ty jsou věci. Oni? Jo, to může děšit tady těma nůžkama. Jasně, a k čemu... Ty, jo, k čemu ty fuel planty vůbec jako jsou, nevíš? Hele, nemám tušení a vidím, že tady je cobblestone. Kobl, nice. Tak můžeme nabrat nějaký kobl na začátek. No, co tak vím, co tak vidím, tak my potřebujeme na začátek teda určitě iron, jo. A nevím, co potřebujeme jako to druhý, nevím, co to je, to jak vypadá jako nějaký, já nevím, bazalt, jako když se tak vezmu z nějakých modů a podobně, tak to fakt vypadá jak bazalt, jo. A teď jsem... A, jo, teď se nám to regeneruje. Počkej, my tady můžeme tady zabít asi i ty ovce. Nebo asi nemůžeš... Ovcí... Ne, vem z nich tu vlnu, hele. Jo, to je pravda, vlastně sbírat vlnu z nich. Martin to vyzabíjí a nebude být vlnu. Oni se respavnou. Počkej, a tady to je... Doufej. Jo, tady jsou různý, tady ty biomy. Teď tady je třeba hned vedle toho i desert. No, jasně, počkej, já tam jdu za tebou. Potom na druhé straně to vypadá, vidím, že možná Nether. A počkej, do toho desertu jde, nebo ne? Jo, tam můžeš doma projít. To je vlastně taková jakože typu brána, která jo, prostě tě... No, aby si to měl jako prostě... Jo, počkej, ale já se mě teďko napadlo, jestli jsme tady vzali teda kobl. Mně napadlo, jestli koukám, že můžeme potom jenom sebrat ten gravel, jo, ten tady je. Ale proč nemůžeme třeba... Aha, tady jsou moby, aha, takže v desertu jsou mobky. Jo, já nevím, potom jako, tam jsi... naproti máš Nether a potom jasně. Je tam ještě End. Jo, takže dokonce i do Endu. No já nevím, že kdy máme sebrat ten Iron, víš o tom jede, jako to trošičku, jako furt nechápu trošku, no ale dobře. No jako chápu tě, počkej. Hele, počkej, zjistíme teda, co můžeme získat tady z tohohle. Pojď si kouknu tady dolů. Ukáž. Koukni tady na ten Iron Ore. Jasně, takže Iron je v Endu. A tam ten černý blok, to je z, jasně, to je vysmeltěnej, jasně, jasně, chápu. Ale počkej, my nemáme to, my nemáme stále... Možná tohleto, jo! Co jsi tam dal? Já jsem tam dal ty furnace fuel planty. Jasný, tak počkej, tak já to dám do dvou, to bude jednodušší, okej. Hodil jsem to tam. Tak já tam hodím ještě další. A když získáme ten stone, tak ten stone můžeme teda vypálit a z toho získáme právě ten přepálený, nějaká ta černá věc, nevím, jak se to přesně jmenuje, to asi zjistíme potom. Ale teď musíme teda sehnat teda nějaký ten iron, takže... Jo, takže typu musíme do endu. Jo. Nevím, doufejme, že tam teda nebudou endermeni nebo něco takovýhleho zatím, no vidíme. Budem doufat. Ty kráso. Je, počkejte, zlato, tady máme zlato, tady můžeme, jo. Jo, jsou tady mobky. Fakt? Počkej, nevidím. Jo, počkej, a teda tady to je... My potřebujeme dva bloky, aha. Jo, prosím tě. Já jsem tady teď zničil tady to orečko a ono to nic nevypadlo. Aha, no, mě to zatím vypadává všechno, takže díky bohu za to, já mám 8. Ne, já jsem právě že zničil tady to. Aha, takže to je divný, ty takže nemáš z toho, adventure? Toho ještě nic nevypadává. A ty nemáš adventure mod? Já mám adventure mod. Aha, že ale mi tam do toho flákat nejde, víš? Jo, aha. To je nejzvláštnější. Jako, nevím no. Je to zajímavý. Že to takhle jde. Kolik máš toho ironu? Teď mám 6. Jo, tak dobrý. Budu asi... Já, počkej, dobré. Mohli bychom jít nazbírat do toho. Jo, ty fuely, no. A nebo tak mi dej, počkej. Jo, nebo... Vlastně, mohl by to chtěl nejřípat ty fuely. Ty máš taky nůžky? Já nevím, jak to furt můžu ničit, počkej, zkus mi hodit adventure mod. Jo, to bude asi ono, no. já právě, že měl, já bych ho měl mít, ale on se mi asi nedal. Jak já to tam nějak hodím, jo, nějak to pošéfíme. Hele, už to máš? No. Máš už ten adventure? Jo, už ho mám. Dobrý, paráda, tak jo, super. Dobrý, já jsem si říkal, jako jestli už to takhle bude stačit nebo ne. Hele, jich mám 5, to stačí. Jo. To úplně ideál na ten iron. Jdeme se kouknout na ten přepálený stone. Schválně, jestli už to teda, no vlastně přepálený stone ještě z toho podle mě není. Hele, stone je tady. Já tam hodím jednu tu kytku, to podle mě bude stačit ideálně. Šup.
A ty se to teda přepálí. Na co? Co to bude? Burnt stone. Aha, přepálený stone. To by jde neřek. A nice. Dobře. Jo, jestli chceš, já ti můžu dát taky na ty irony. Můžeš to hodit sem ještě. Jo, já to tam hodím. Já tady mám vlastně ještě ten jeden, tak počkej, tak já to hodím tady k tomu. Jo. Tak. Dobrý. Takže jako jsem teda to předělá, no a jakoby co teďko, no? Typuju, že musíme nazbírat tolik ironu, abychom to kompresovali. Když se to tady koukneš tak tady to máš vlastně, že se z toho udělali ty iron bloky. A ono by to mělo stačit, já mám tady 13 jsem měl a ty jsi měl 6, tak to je opět v pohodě. Ne? Jo, to by mělo být 13 a 6, 19, to stačí. Pohodička, jinak tady stačí tam 18. Ty burnt stony, ty už máme jich 10, my potřebujeme 2. No, ale bude se hodit, bude se to hodit. Do zásoby, prostě chápem se. Přesně tak. Ty jsi ten iron sebral? Jo, udělal jsem už jeden blok a já ti hodím. Dobrý, paráda. Tak. Já jenom, že jsem si říkal, že tam nejsem. No a kolik máš u sebe ještě? Vím, ať už tu můžeme rychle udělat. Teď nemám u sebe nic už. Já jsem vzal právě že přesně 9, abych to vlastně mohl vycraftit. Nevadí. OK, takže ještě nějakých 6 potřebujeme teda, nech se nám to tady udělá. Koukám, že tady jedno, jak tohle to vezmu, zase dám to, hodím to sem. Ať se nám to přepálí. To je zvláštní, že jak to, že může nám, se nám takhle přepalovat ta rostlina, to je jaký divný, že prostě rostlina je cool. No tak ono to teoreticky dává smysl, že vlastně zapálíš rostlinu a vlastně to je ten, to je to palivo. A teoreticky mini... Zapálíš rostlinu. Ale jako jo. Jako hele, my nevíme, jaký schopnosti, jaký chemikálie má tady ta rostlina, takže teoreticky to může být mnohem lepší než uhlí. Martin Chemik. Ano. Martin Chemik. Dobře, no a hele, mám to, mám 9, tak já to tam hodím. Dobrý, mám z toho blok druhej a hodíme to tady nahoru. A máme z toho novou 10. Novou. A počkej, kam teď to máme položit? Ona ti to, napíše ti to něco? Kam to máš položit? White furnace block. Jo! OK, nice. Počkej, takže v Českách možná budou... počkej, ironový sword. Ironový pickaxe. A tady jsou recepty. A wooden shovel. Tak. A pickaxe jsi tam neměl? Pickaxe tady už není. Mám jenom jeden. Co? Proč? Tak, už tak ne. No, ty budeš s lopatičkou. Nebo já budu i s tím mečem, že jo, chápeme se. No, meč mám já, takže ty máš... Jo, abychom mohli zabíjet, typu. No jasně, to určitě budeme muset teďko. Takže okej, máme tady teda nějaký ty recepty. Dark glass recept, což je, počkej, tmavý glass, jo. Dík, to je jenom glass, který jako spojíš do sebe, ne? Nebo něco v tom stylu, mě to aspoň ale počkej, teď jak uděláš glass, moment. To je druhý, to je druhá věc. Okej, a... Jo, počkej, já už to vidím. Jo, tamhle to někde bude určitě. Tady uděláš ze soul sandu, uděláš sklo a ze skla uděláš pečený sklo. A z pečenýho skla uděláš ještě tmavý sklo. Dark glass. Temné sklo. Přesně tak. Okej, jo a potom teda zlatá, teda ta fudenska, tak ta se dělá pomocí 3 zlata. Nějaký 2 styky, nevím co to je. Počkej. Dá se to nějak vytvořit, jo jasně, musíš přepálit ty blaze rody. Jednoho to dark skla, jeden tenhle ten burnt stone a 2 přepálený kvarci. Takže teď teoreticky s tím krumpáčem, jo, nether kvarc or a gold or, takže jdeme typu do netheru. Jo, a já jdu nabrat tím pádem asi ten soul sand s tou lopatičkou. Jo, a já půjdu nabrat kvarc, tam je end. To je end, tady hned je ten nether. Nevadí, já nevím, proč jsem si myslel, že je soul sand tam, jako, no nevím, to je jedno. Okej, soul sandu, počkej, kolik, že potřebujeme soul sandu, asi hodně, co? Hele, naber co nejvíc asi. Vlastně ani jako moc, tolik ani není potřeba možná, protože my potřebujeme to jenom přepálit a pak to zase spojit dohromady, takže no. Já toho kvarcu radši vezmu 18, abychom měli když tak, pokud to bude kompresovaný nebo takhle, tak prostě jo. Abychom byli připravený na vše.
Jo, a potřebujeme teda ten blaze rod. Dva blaze rody. Jo, tady možná bude spawner, ne? Jo, jo, tady spawner. Dobrý den, tak spavněte se, prosím. Tak počkej, a teď ještě gold orečko, to typuji, že bude tam v tom endu. Jo, v té v endu, tam ty už na to máš ten krumpáš, to schválně zkus. Já jako furt čekám, jako jestli náhodou se jako někdo tady jo probere. Jde to. Furt nic? Prej asi dneska jako nic se dělat nebudem. Žádný blazové se spavnovat nebudou. Hele, nemáme to na tom, na easy? Máme to na hard, okej. Okay. No. Dobře, tak to jsem trošku nečetal. Jo, a je to locknutý. Je? Jo, počkej, jenom pro tebe možná, já to můžu odloknout. Jo, takhle, no tak počkej. Tohle, hele, už se tady spavnuli. Jo, dobrý, zabil jsem, máš čtyři. Máš nějaký? Dobrý. Tak jdeme pryč. Ano, pryč rychle. Horečka, kolik potřebujeme goldů vůbec? Tři. Stačí. Tři, mám čtyři, tak dobrý. Pohodka. Vůbec, máme nějaký palivo? Dáš mi nůžky, když tak? Fú, no počkej, tak to ti dám na... Jo, já nazbírám nějaký palivo, když tak ti hodím tady ty věci. Jo, děkuji ti. Musíme se s tím pohrát a no, já mezi tím jdu právě pro to palivo. To bude habaděj, ty krásovičko, tady toho hraní si s tím, protože, no, možná bude problém toho, že nemám vůbec žádný palivo. Nazbíráme, v pohodě. A nemůžu použít palivo jako i vlnu? Možná jo, ne, to tak koukám, že to jde to tam dát, takže... Teoreticky můžeš. Počkej, já to tam hodinu má, nechám tam tu vlnu a bude to jednoduchý. Dobrý, přepaluje se nám teda gold, i když teda, no... Na jeden gold se nám vypotřebujou teda dvě vlny, takže to je docela jako jí na prd, ale... Jo, bude aspoň něco mít, takže chápem se. Aspoň něco, nechám tam ještě možná takhle ty tři vlny, dobrý. Takže orečka, nebo ty ingoty máme hotový skoro. Přepál tak se. Teď když tady dojdu, mám 10 paliva. Jo. Dobrý. Tak já ti to rychle hodím. To se bude hodit, okej. Okay. Tady máš. Na zemi. Jo, já myslím, že to hází ze zhora. Nevadí. Jedno, no počkej, gold tam nechám, ten teďko potřebovat už dál nebudem. Teďko teda dva ty blaze rody nechám přepálit. To teda jako je fakt zvláštní. To je během chviličky. Pak tam můžem hodit teda ten kvarc, to stačí taky jenom dva, ale můžeme to nechat přepálit samozřejmě všechno, že jo? A ty blaze rody taky nechám se jí předělat. A pak už teda potřebujeme jenom teda to, když vlastně ne. Počkej, ten sousend potřebujeme celý přepálit, že jo, teď mi to vlastně to cvaklo, takže sousend, tohleto, tak jo. Jsi měl vlastně asi nechat celou dobu dělat, že? O, no, nevadí. Takhle ty dva, tohleto máme, gold máme, dobrý, takže teďko už jenom udělat teda ten sousend a máme to vlastně hotový, no. Ten já asi přehodím jakoby do dvou, protože to bude takový rychlejší. Aspoň se nám to rychlejc udělá. Tady už máme dva glásy. OK, necháme to chvilku pracovat a za chvilku jsme zpátky. Hele, už máme ten glás, tak počkej. Jo, máme glás, tady máme počkej, tyčky, smoky kvarc. Nechci nic říkat, ale jo, ono to asi nejde udělat v tomhle tomu, to jde udělat jenom v tomhle tom krafťáku. Já jsem to chtěl tam dát do tamtoho. Do jo kompresoru, počkejte, já ti tady to hodím tady ty. Jo, dobrý, já jsem stejně nějaký měl u sebe, takže... by to nevadilo, ale dobrý. Já to tady ještě projedu, nic tady není, tady se to ještě peče to sklo trošku. A bum. Hele, čem je problém teda nevím, ale nechce se mi to vykraftit. Ti nechce vykraftit. Počkej, neměli jsme to celou dobu pec tady v tom? No. Já nevím. To mi neříkej, že to je takhle ochráněný. No jako já nevím, jako já tam ty věci teďko dal. Dark glass. Počkej, ten blaze rod, jak tam je, to je ten... Blaze rod. Smoky quartz. Kompresovaný. Počkej, není to ještě kompresovaný stone, to je ten burnovej. Jo, to je ono, tím to je. Ne. Jo, jsou select, jo, hele, dobrý, máme dva kompresovaný, dobrý, je to v pohodě. Okej, okay, takže dolů. Jinak puštěný to už máš?
Co? To. Jo, jo. Další gold. Tohle, tohle a je to tam. You made a $100 furnace. You must feel so proud. Let's see if you can craft the next one. Jo, jsme úplně nadšený. A kartičky na... Tak. A teď tady to... Na oranžovej. Jo, na tady. Jo, je to oranžovej. Ty se vítá trošku stranou. Jsi ji položil blbě. Pod to zničím. A ono je možný, že možná ta furnická bude jako daleko rychlejší. Jo. Počkej, když tam dáme gold, jo. Dáme tam jeden gold a dáme tam tohleto. Jo. Vypadá to být rychlejší. Hele, dva krumpáče tady teď jsou. Hele, u Martina už někoho tam teďko vezou do nemocnice. Dobrý, nevadí. No okej, okay, počkej, konečně krumpáč můžu mít taky já a lopatku lepší. A tady? No jo, no, u nás už postavili stany a jedem. Maria. Ne, počkej, já mám tady teda návod, teda jak udělat $1000 furnensku. To vypadá docela hodně hustě, abych se přiznal, teda musím říct, že... Tady to bude někde. Jak udělat vylepšený. Jo, ten flint vypadá hustě, čuš na něj. O, ten flint, počkej, co to je? To je jako... Nevím. To pro boha je, to vypadá jako kdyby byl prostě zadrátovaný. Nebo rozštěpenej. Rozštěpenej. Jako... procesu vypadá... rozštěpení teoreticky taky možnost. Vypadá hodně dobře. No, ale na to potřebujeme i diamanty, koukám, a dokonce i nějaký ty věci z endu, no, to už bude hodně zapeklitý, teda bych se přiznal. No, já bych to nechal asi na příště, přece jenom dneska jsme udělali dvě furnensky, příště uděláme další dvě furnensky, a možná se ještě udělá tady něco, nebo já nevím, to bude ta tisícová, pak je 100 000ová, a pak ještě no. Bude nějaká ta milionová, jestli to nebude fakt tady v tomhle tomhle. Hele, to je možnost, že zbyte se nám to odemklo, aby bychom vyjeli úplně nahoru? No. Hele, uvidíme. OK, nicméně, dneska to hezky ukončíme, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like, aby se uvidíme hezky příště u dalšího pokračování. Nezatím, čus. Ahoj.